Legenda o černé volze se šířila v Rusku, Polsku, Maďarsku, Ukrajině a Řecku během 60. a 70. let minulého století a vyvolávala mezi lidmi davovou psychózu. Lidé měli strach a měli se na pozoru. Tajemný vůz brázdil ulice sovětských měst a unášel děti, které už následně nikdo neviděl. Rodiče hlídali své děti jako oko v hlavě a proto museli posetnění všichni povinně domů. Pokud bylo nevyhnutelné přijít až po tmě, platila dvě pravidla. S nikým cizím se nebavit a nebrat od nikoho žádné dárky. Černá volha byla nebezpečná, neboť se říkalo, že ji řídí tajná policie nebo dokonce sám Satan. Jak tato legenda vznikla? Někteří tvrdili, že za únosy stojí Židé, kteří chtějí z jejich křesťanské krve vyrobit macesy, chlebové placky konzumované během Pesachu. To však byla jen nepravdivá fáma. Další teorie hovořila o Němcích, kteří chtěli použít krev dětí pro léčbu leukémie na západě. No a pak tady byli ještě satanisté, zvrhlí kněží a jeptišky, někdy dokonce i upíři. Ať už to bylo jakkoliv, jedno bylo jisté. Únos měl vždy skončit smrtí. Volha byla považována za luxusní auto, které si mohli dovolit pouze bohatí lidé. Z toho plyne, že únosy mohli páchat pouze lidé z vyšších vrstev společnosti. Auto se zpravidla objevovalo v blízkosti místa, kde se dítě naposledy objevilo. Lidé tvrdili, že na autě byly bílé pneumatiky, bílý pruh na dveřích a závěsy na oknech. V pozdějších variantách mělo auto někdy poznávací značku SSD, což znamenalo smrt sovětským dětem. Přestože se tato legenda šířila mezi lidmi, nikdo nevěděl, jaká pravda se skrývá za touto temnou siluetou. Legenda se však inspirovala reálnými událostmi, jako je sériové zmizení dětí v Polsku. V roce 1956 zmizela čtyřletá Mirka, osmiletý Marek a jejich 11letý kamarád Januš. Policie zahájila jednu z nejrozsáhlejších pátracích akcí v historii. Ještě tentýž rok byli nalezeni. Odešli si hrát na staveniště, kde se na ně zřítila konstrukce a zavalilo je několik tun písku. V Československu se příběh objevil koncem 70. let a vyprávělo se v něm o černé sanitce. V Rumunsku byly volhy v 70. letech nahrazeny vozy Dacia 1301. Na počátku 21. století se zase tradovalo, že děti unáší černé BMW. Nebo Satan v černé limuzíně, který se nejprve nevinně zeptá na to, kolik je hodin. A v roce 2021 měl zase v Polsku ty nejmenší děti unášet řidič bílého autobusu. I když se zdá, že tato legenda může být pouhou pověstí, stále zůstává záhadou. Kdo stál za únosy dětí? Byla to opravdu tajná policie, Satan, Němci, Židé nebo někdo jiný? Jde o smyšlenku nebo pravdu?